Neboj, neboj se jí. Páda, zase padá. A jdu pořadu. A jdu pořád, jdu popředu. A jdu zase, jdu pořadu. Pořadu. Páda jde. To pružíme pořadu a páda stále. Až se nám zase válí, chudínka. A ona se teda učí časem. Jak se to naučí? Dobrý den, řekněte nám, jaký to bylo. Bylo to dobrý? Ej, ale vidíš, to zase nic jste si nezlomila. To je na hovno. Vidíš, to jsem odvázala. Cože? To je na hovno, to jsou šmejdy. No tak jaký to bylo? Bylo to dobrý, slečno? Jo, budete asi celá mokrá, co? Já bych nechtěl být mokrý ve vaší kůži. Tady zabiju. Kde je ten Joža? Nějaký. Nějaký pěkný hafán tam je. Jo. Nechtěl bych mi všude sníh.